Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát se podíváme na hru jménem Tomb Raider. Je to teďka úplně novinka, vlastně vyšlo to nedávno, pokud si dobře pamatuju, ale vím, že jsem to už dohrál, protože mě to tak neskutečně bavilo. Prostě úplně neuvěřitelná hra, prostě jsem vstal, já nevím, 7 hodin ráno, když jsem nemohl spát a měl jsem to dohraný, já nevím, do 2 odpoledne asi. Prostě fakt mě to hodně bavilo. A já jsem se rozhodl to natočit. Takže jo, dejte mi ještě chvíli, jenom si něco přenastavit a budu zase zpátky. OK, takže jsem zpátky a my se pustíme do hry. Dáme si novou hru, jak vidíte 60% dokončeno. To neznamená, že ten má dohraný, ale prostě jsem tam vynechal ještě některé věci, které se mi třeba například nechtěli dělat. Dáme si prázdnou, dáme si střední obtížnost, a to není přeci jen tak lehké, jak by to mělo být. A teď už to nechám být. When life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Oh yeah, jsem tady. A jak už vidíte, hrajeme. Vypadá to nějako bouři. Jo. Budu dělat jako, že nic nevím, jo. Abych vám to nenaspojiloval. Po případě, pokud si to chcete zahrát, tak si to někde sežeňte. Podle mě to je úžasná hra. Nechci vám to všechno naspojilovat. Buď to se na to dívejte, nebo ne. Takhle to řeknu. Doufám, že zvuky nebudou moc nahlas. A doufám, že se to nebude nějak sekat. Oh yeah. Tyhle ty postavy si pamatuju. Nikdo nás pravděpodobně neslyší. A grafika je prostě uchvatná. Sice jsem na nahrávání musel strhnout grafiku na... to, na vysoký místo ultra. To by to stíhalo nějako. Oh je, někdo rás tahá. Ale rasténa. A těžký náraz. To jsou nejlepší titulky, co mohly být. A tohle bych nechtěl. Tam se ještě něco hejbalo. Fuj. Tohle se stát mě, tak asi už tam nejsem. Bych prchal normálně. Bych normálně prchal. Bral bych čáru. Doufám, že to moc neřve. A tak snad ne. Po případě pokud jo, tak se omlouvám dopředu. Co se bude dít? Jo, jasně, už vím. Dejte mi chvíli, já si ještě jenom tady to pohraju s dialogem trošku. No, dejme tomu, snad to nebude řvát moc. Pokud jo, tak se fakt omlouvám. Zkusíme si co nejvíc rozhoupat, jak jim to půjde. Jo, musíme zapálit tu mrtvolu, nebo co to je. Je to tak? Jo, už to začalo hořet. Tady bych taky nechtěl zažít.
Jo, ha, já myslím, že chytnu. Já vlastně ne, jo. Už jsem to naspojiloval, to bude těžké ten naspojilovat. Celý ten děj ty hry. Nevím, jestli se jedná jakoby o první díl, protože to je restart série, takže asi jakoby první díl, který kdy byl, kdy je ještě mladá a tak. A tohle bude bolet. Au. Jo, tady je Lara drsňačka, protože tady všude padá prostě a všechno přežije. Což je takový trochu nereální, ale dejme tomu, dejme tomu. Tak snad se tam dobelháme nějako. Au. Nepadej, Laro. Jdeme dále. Oh, nějaká mrtvola. Začátek je podle mě nejlepší, konec už byl takový podle mě moc přehnaný. Ale nic nebudu říkat zatím. Nějaká mrtvola. Jasně, tamhle to je tata. Nic nebudu mluvit. Pochodeň. Bereme. Oh je, yeah, nová výbava. Pochodeň. Tohle zapálíme. Uvidíme, kam se dneska dostaneme. Možná to bude půlhodinový, možná 15-minutový, nebo 20-minutový. Ale tak asi půlhodinový bych to viděl. Prostě kam se dostaneme, tam se dostaneme. Tak. Tady si to zapálíme znova. I na všechny háranky si možná pamatuju. Teda doufám, že si je pamatuju. A už nevím. To je fail. Oh, to je fail. Jo, tímhle s tím se dává vlastně ten instinkt nějaké přeživší. My musíme tamhle to zapálit. A tohle se dá přeskákat? Ne, a co tamhle? Dá se to? Jo, dá se to skočit. Dobré, dobré. Tak. No. Všechno to skoří a tamhle to bouchne! Ne, to si nemusela jako líst. Ty bys to přežila, ale tak... Když už tam seš, tak můžeš. OK. Asi ještě jednou zapálím torč. Tak. Taky snad vyskočíme tady. Wow, nějaké lagy. Ne. Nevím kam jít. Jo, vlastně pod lest. Super, super. No, aspoň si to zav... teď jsem se lek. Při takovýchhle klikačkách se budu snažit, takže nebudu mluvit, jo? A vlastně se jedná o to, že jsme ztroskotali na nějakým ostrově, protože byla nějaká bouře a hodně velké vlny. A prostě jsme dopadli takhle. Klasika. Jako ztracení bychom to mohli přirovnat. Taky to tak můžeme vzít, no. Samý lepky všude. Plavej. Nebuď tak líná. Ten oheň je zajímavý. Se divím, že jí to nespalí vlasy. Co tu máme? Je. Síla vůl, najdi cestu ven. A zase. Jo, ty je tady. Už si vzpomínám. Už si vzpomínám. Musím se dostat ven. To je jasné. My tady přece jen tak nestodnem. Tohle musíme zapálit. Tím pádem musíme někde zapálit pochodeň, což je tady. To jasné. To je přece logické myšlení. Instinkty přežiju. To nepotřebujeme. Zjistíme to sami. Tohle to zapálíme a tohle, ať to pustí tu loďku, nebo co to je? Tak, ano. Přesně tohle. Tak. Tady to padá, jasně. Tak, ale my potřebujeme tamhle dostat nějaký ty barely, nebo co jsem to tam dával. Teď už nevím. Protože my musíme dostat... Jo, jasně. Nemusíme tohleto vyvíst nahoru. Teď jako ono to bylo, použijeme instinkt. Podíváme se na to. My musíme zapálit tamhle. Ale jak to zvedneme nahoru? Jo, já musím doskočit tamhle a to se zvedne. Nemýlím se. Jo, je to tak. Je to tak. Tohle se vysypete.
všechny ten odpad s těma výbušnýma barelama, nebo co to je? Nepadej do vody, já chci mít tu torč, totiž už se to pořád. Tak. Teďka tam dojdem a pustíme to tam přímo. Já, mně přijde, že to řve strašně. Já nevím, když tak napište do komentářů, jestli to řve, nebo to je tak akorát. Teď to je ideální, podle mě. Teď to je ideální. Tak a tohle to zapálíme. A odstrčíme? Ne, ne. Oh, dobré. Jsem si, že to bouch neumě. Tak, teďka to celý chytne, tam jsou miny nějaký a bum. A musíme se dostat odsud pryč. Protože se to jinak zhřítí. Což my nechceme. Oh yeah. Běž, běž. Oh, tam ne. Tam ne. Tam bych ho nedopadl moc dobře. Oh, ne, tam byl sestaven. Jak vidíte, prostě ona všechno vydrží. A tak tohle se mi nepovedlo moc. Prostě plno akce je tady, to se mi na tyhle hře líbí. To je prostě, tyhle ty hry bez božňů. Proto jsem to taky hnedka první den dohrál. Tak běž, běž, běž. Teďka nesmí nás zavalit ten šutr. Tak. Samozřejmě jsou tady i takový ty klikací momenty, jako i ty fatality nebo něco, já nevím, jak to nazvat. Tak ne. A jump! Bíjač! Ne, nepadej, Laro. No vidíte to. A tady můžete vidět ukázku Syndra. Která byla použitá. Tak. Les, les. Teďka to bylo vpravo, jo. Les, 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 les. Ať vylezeme z ty dňury. Les, les, les. A jsme venku. Super, ne? No jo, jen si odpočiň. Jen si odpočiň. Ještě tě čeká spousta práce. Teď to mi... nabehne to pr... Tomb Raider. Tak, 300 zkušeností. A běžíme dál. Jinak ty zkušenosti jsou tady dobrý, že potom stojíte u takového tábořiště jakoby. A dáváte si za ty zkušenosti třeba přeživší skilly, nebo prostě, že nikoho zabijete tak, nebo tak, a prostě... Celkem dobré takhle, podle mě to je dobře vymyšlený. Potom upgrade na zbraně, ty jsem se tak moc to používal. Až teda na jednu zbraň, kterou snad budeme mít v tomhle díle ještě. Pokud se tam dostaneme. Za tu půl hoďku, ale měli bychom. Že ještě máme čas. Pěkně pomalu. OK. Who cares? Já bych nechtěl spadnout. Ani bych to nechtěl přecházet. Ne. Nedělej to. Nedělej to, bože. Ti pomalu. Ne, nepadej. Ti pomalu. Nepadej, nepadej, nepadej. Ti pomalu. Pomalu. Díky bohu. Díky bohu. Tak, jdeme dalej. Jdeme dalej. Nějaký vodopád. Beautiful. Jak takovýhle skákačky jsou tady skoro pořád. Tahle hra je snad jenom o skákání pomalu, když se to tak veme. Potom uvidíte dál, tam je pořád samý skákání. Uvidíte teď třeba, no. Letadlo. A vypadá, že tady nepřistalo... No, nebo že teda přistalo před chvíli. To zvládnu. Jsi silná holka, ne? OK. Jo. Takhle. Ne, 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 ne. Ne, les nahoru. Jo, nahoru, nahoru, nahoru. Než se to celý rozpadne. Jo, přeskok na druhou stranu. Ne, drž se.
A? Ne, ne, ne. Tak tohle byla klika. Kdybych mohl být prostej, tak bych to řekl jinak. OK, jdeme dál. 100 bodů, no proč ne? Ty se nám určitě hodí. Tohle jste taky trochu nedodělaný, prostě někdy chodí, i když tam není šutr, takhle. Jako why not, no. Špání po stěnách, víme. To víme z praxe. To všechno víme. A teď se sklouzne. Semín batoh. Oni tady asi tábořili. HD. HD kamera. A vysílačka. Musím je najít. OK, takže co tady máme všechno? Tady jsem to ani neprohládával nějako. Ale tady nic nebude zřejmě. Tak, ne. Aha. Hopla, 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 au. Jo, vidíte to, prostě všechno přežije. Už vidím ten rozdíl v té grafice z těch vysokých autra. Ten je ještě tady jinačí. Předtím byl takový lesklejší. Je prostě bylo vidět, že je potom mokrá ta Lara. Tady jsem si to zatím jako nevšiml. I když možná, že jo. A naše první tábořiště. Nádhera, krásný plemínek. To bych si taky přál. Abych se ohřál nohy. Takže je celkem kosa. Tak teďka ještě začal snížit. Moment. Teď tam bude nějaká ta vzpomínka, ne? Pokud se nepletu. Simply don't support it. Well, whoever wrote this book's never found Yamatai.
I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history, so why don't you stick to boats, Mr. Crew? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know that. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Far off, my little bird. I follow you almost anywhere, but that place is a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can see along it. Oh, don't tell me you're seriously concerned. Reyes is right. We don't have the ponds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here? Takže teďka jsme viděli menší cutscénu, která byla celkem zdlouhavá, ty, abych pravdu řekl. A už máme 20 minut za sebou. Což je celkem podivuhodné. Melu by vlastně. A začíná nám krásný den. Tak, najdi jídlo. To bude náš úkol. Najít jídlo teď. Jelen. Tady bychom chtěli nějakou lovit, ale jak? Co to tam je? Hleďme se, luk. K čemu by se nám asi hodil? Je, šipy. Ty budeme potřebovat, protože to je nejlepší zbraň snad z týhle ty hry. Snad jinou zbraň jsem skoro nepoužíval, jenom fakt v případě, že mi došly šípy. Jinak jsem ji nepoužíval. Jak to tady bylo? Mně se to teď ještě nějako houpe. Teď. Jo. Chudák mrtvola, chudák Lara. Prajk zombík. Look. Provizorní dlouhý look. Hell yeah. Schválně, jestli ta věc pořád funguje. OK. Někde, tady musí být ten jelen, nebo co to bylo. Zkusíme tady takhle to. Připomíná mi to tak trochu Assassina, abych pravdu řekl. Do pytle! Headshot. To byla pěkná rána, koukneme se, jak dopadli jelen. Asi moc pěkně ne, co? Jo, chudáku. To je docela drsná scénka. Když to není vidět krev. Bože. Tak. A je to, máme dovednostní bod. Můžeme se vrátit tím pádem do našeho tábora, neboli k tomu ohništi. Jenom si vzpomenu, kde to ohniště bylo. Musíme to zjistit. Ale šipy, ty se nám hodí. Tábor bude, tady byla někde mapa, jo, tímhle s tím směrem, nebo tímhle s tím směrem, asi jo, dobře žije, super, tady někde musí být tata, nech se tam dostat, jsou úplně někde mimo asi, ale šipy další, bereme. Proč to nejde? Jo, plno, aha. Ještě nemá velkou kapacitu, mocná. Je to poznat.
Předtím jsem těch šípů mohl mít ty, jo? Ani nevím kolik. Sice jsem to taky všechno vystřílený hned, ale... Ale šlo to na tu chvíli. Když potom byly silnější ty příšery, nebo příšery prostě to. Tak už to bude něco horší. Tady by? Heleme se, další jeleni. Zkusíme jedno trfit. Ty krása. Já mám mušku, no jo. Ten to schytal. Tak a co z toho máme? Zkušenosti, jasně. Ty a jak se máme dostat do toho tábora? Kdyby tudy? Jo, umí dělat ten kotol. Super. Jo, vrať se s masem do tábora. Tak to bude tudy tím pádem. Jo, asi jo. Pamatuju si to nějak. Jo, jsme tu. Jsme tady. Tak, a tady to je přesně ono. Máme tady dovednosti. A potom jsou tady rychlé cestování, které nejsou odemčeny zatím. A potom tam jsou ještě nějaký ty dokupovací ty. A my se chceme sbírání vystřelených šipů. Tuhý kořínek. Pokrtili získávání součástek. Já si dám tohle. Tak, že můžeme sbírat ty šipy, když někoho zastřelíme třeba. Jinak tady vidíte přeživší vylepšení a tady je potom lovec. A tady jsou potom právě ty rychlé přesuny a součástky, z kterých si můžeme něco udělat. Where are you now, Lara? Are you safe? It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault. Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on. Okay. Pořádal, dostan se z lesa. No, ale už máme něco skoro kolem 30 minut, takže pro dnešek to bude ode mě všechno. Pokud chcete další video s Tomb Raider, což doufám, že budete chtít, ale já to budu dělat asi i tak, protože mě to baví. A tak pokud se vám líbil, zanechte like, popřípadě nějaký kladný komentář nebo odběr, takže se zatím mějte a někdy zase čau.